Myslíš si, že zpětně takhle, když nad tím máš možnost přemýšlet, teď už vlastně jakoby tady odsaď, že náš vězenský systém je nápravný? Strašný průser to je. Jakože obrovský průser, no. To o tom jenom tě jako zamknout a já jsem měl víc problémů, abych jako cvičil, dostal jsem někam, abych mohl sportovat, než abych si tam sehnal třeba piko nebo herák. No. Kde to tam sežneš? Kde to, kam, jak to tam ty lidi pronesou? No, buď to tam někdo donese, nebo si to pronesou. Jakože si to nechají poslat? Nebo to tam pronese nějaký bachař? Bylo tam taky, že to jako posílali, ale oni to jako prohledávají ty balíky dobře, že už mají, vědí, vytipovaný, možná sem tam se něco dostane, dost jako zaměstnanců to tam nosí, anebo pak muklovská schovka, no. To znamená co? Jo, ok, už mi to došlo, jasně. No. Jsem přemýšlel na nějak, říkám, kdyby to mohlo být?